Hezký podvečer, vítám vás u Slovíčka s datem 1. února. Dnes do studia přišli místostarosta Žďáru nad Sázavou Josef Klement. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. A vítám tu také radního města, člena finančního výboru Martina Mrkose. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, nás dnes čeká jedno hlavní téma, sice rozpočet pro letošní rok. V krátkosti se taky ale ohledneme za rokem 2017. A ještě než začneme, tak se obrátím na diváky, protože vy můžete obsah dnešního slovíčka ovlivnit, pokud se zapojíte a pošlete dotazy na mé dva hosty, na kontakty, které vidíte právě v těchto chvílích na obrazovkách. Pojďme, pánové, tedy nejprve bilancovat. V krátkosti se ohledneme za rokem 2017. Jaký z vašeho pohledu byl? Tak já si myslím, že byl úspěšný. Vlastně už v tom roce 2017 jsme začali plánovat rozpočet roku 2018. Myslím si, že jsme k tomu přistoupili zodpovědně a už před letníma prázdninami jsme se posunuli v tom plánu rozpočtu roku 2018. Když se mám vrátit zpět k akcím, na který se můžeme trošku hrdě hlásit, tak si myslím, že především je to vybudovaná infrastruktura na Klafaru, kde jsme položili základ nové ulice, a potom si myslím, že nově opravené, rekonstruované kino v tom rozsahu, jakém je stojí za pochvalu. Mm-hmm. Taky to, co určitě neušlo pozornosti obyvatel Žďáru, skatepark u sportovní haly nebo opravená cyklostezka, začátek prací na vodojemu? Určitě, tak tady tyto investiční akce, které zmínil ať již pan místostarosta nebo vy, tak v podstatě odráží takovou tu dlouhodobou snahu rady města, vedení města, ale musím říct i celého zastupitelstva, ten Žďár rozvíjet, vytvářet zde nové věci, anebo ty staré, řekněme, nefunkční, už jako je třeba ta infrastruktura vodojemu opravovat a dávat jim nový kabát. Takže konec konců i ten rozpočet pro rok 2018 tohleto odráží a myslím, že k tomu se zápětí dostaneme. Bylo by i něco, na co se nedíváte úplně tak s nadšením v tom roce 2017, co třeba se posunulo až do toho letošního roku, nebo to, co se úplně nepovedlo, tak jak jste si třeba představovali, přece vzali? Tak samozřejmě my jsme byli k sobě sebekritičtí, tak ne všechno probíhalo úplně hladce. My jsme dokončili projekt Zázemí fotbal tenis, který se vyšplhal až přes 100 milionů korun a bohužel jsme nenašli krytí na takto velkou investiční akci. Proto jsme rozběhli nové projektování zázemí fotbalu, tenis a myslím si, že jsme položili jak finanční základ, tak i finanční plán do letošního roku, tak aby konečně adekvátní zázemí pro fotbalisty a tenisto vzniklo. K tomu se ještě dostaneme určitě podrobněji. Pojďme teď k tomu rozpočtu pro rok 2018. Trošku nám osvětlete tu metodiku přípravy, třeba i tomu časovému rámci, který je potřeba tak velké věci věnovat. Vy jako člen finančního výboru o tom určitě budete mít ty nejrelevantnější zprávy. Dobře. Jak už tady zmínil pan místostarosta, ta práce na rozpočtu začíná už v létě, o prázdninách, kdy dáváte dohromady určité rámcové výhledy těch jednotlivých rozpočtových kapitol, ty se postupně zpřesňují, potom se do toho zapojí ten politický proces, kdy právě ten rozpočet prochází radou města, finančním výborem a nakonec tím zastupitelstvem. To je jenom v krátkosti, jaká je evoluce toho rozpočtového procesu. Co se týče toho rozpočtu na rok 2018, mohu-li to okomentovat, tak jenom pár faktů. Je to rozpočet vyrovnaný, plánujeme příjmy i výdaje ve výši 460 milionů, což je o 10 milionů více než v loňském roce. Důležitá poznámka tady k tomu je, že zatímco loni v té částce byl zahrnut úvěr asi 40 milionů, tak letos tam úvěr není a je tam naopak částka 20 milionů z takzvaného fondu správy finančních prostředků. Jenom abych to přeložil do ličtiny,
Vedle tohohle rozpočtu, kde máte na jedné straně příjmy a na druhé straně výdaje, tak vedle něho stojí ještě tady tento fond, což si lze představit jako takový měšec, do kterého město sahá právě pro účely financování různých investičních akcí. A pokud se nepletu, tak tento měšec byl velmi naplněn v době privatizace. Vlastně hlavně tam šly peníze z privatizace bytového fondu a postupně se z něj odčerpávalo na ty největší akce, jako je třeba relaxační centrum a podobně. Je to tak, vlastně v roce 2011 ten měšec pomyslný měl zhruba 350 milionů korun, kde se plnil právě v té příjmové části z privatizace a z odkupu akcí. V roce 2015, kde jsme byli postaveni vlastně hospodařit s těmito penězi, tak tam bylo 98 milionů korun, takže větší část se očerpala a my se snažíme využívat tenhle ten budget města právě hospodárně. Vybrali jsme si úvěr, protože úvěr jsme si brali na 0,70, zhruba 3%, 0,73% a snažíme se peníze, které tam máme, zúročovat tak, aby jsme se dostávali v těch úrokách v dokladných čísel. Mm-hmm. Já bych to ještě si mohl doplnit. Podtrhnu to, co tady říkal pan místostarosta. Ono je potřeba ten rozpočet vnímat právě v kontextu tohoto vývoje, protože v dnešní době, kdy ten měšec pomyslný je výrazně nižší, než byl v minulých letech, tak to klade mnohem větší nároky na finanční management a klade to i také nárok na koncepčnější a dlouhodobější plánování těch investic, což je velice důležité vnímat, aby občan měl představu, jak ten rozpočtový proces funguje a jak vlastně se ty investice v našem městě vyvíjí. Nicméně, pokud se podíváme na konkrétní čísla, tak co se týká třeba toho investičního rámce, tak ten jste se oproti loňskému roku snažili zase o nějakou část navýšit. Oproti 17% loňského roku, nebo tedy loňského rozpočtu, tentokrát plánované investice ve výši asi 22%, pokud se nepletu. Ano. Je to tak, já bych jenom ještě možná kolegu trošku upřesnil, protože ten rozpočet je vyrovnaný ve výdajové a příjmové části. Ale je víceméně schodkový, protože tam zahrnujeme to ten finanční objem ve výši 20 milionů korun právě z tohohle fondu. Takže ten dorovnává ty příjmy a výdaje. Takže zahrnujeme 20 milionů korun z fondy správy finančních prostředků do rozpočtu města a tím vyrovnáváme příjmovou a výdajovou složku. Ale jak jste správně uvedla, letošní rozpočet má trošku takovou jednu zajímavost. My jsme požádali a vyzvali jsme a kladli jsme důraz příspěvkovým organizacím i samotnému městskému úřadu, aby jsme se snažili uspořit na těch provozních nákladech. To se nám podařilo zhruba mezi 2-3%. Ale my jsme tyto finanční prostředky nechtěli jako jenom ušetřit, ale chtěli jsme překlopit právě cíleně na ty příspěvkové organizace do investiční položky. A tam právě jsou těch 22%. Mm-hmm. A my se právě teď k té investiční položce, k té investiční části dostaneme. Jak se tak dívám už na monitor, tak nám přichází spousta dotazů od diváků, takže abychom se trošičku posunuli. Pojďme si říct ty hlavní investiční plánované akce pro rok 2018. Takové ty nejzásadnější, největší položky. Tak jestli mohu, tak bych to pojal jako jeden takový velký infrastrukturní balík. To jsou investice do sítí na Klafaru, potom je to pokračování rekonstrukce vodojemu a také pokračování vlastně v minulosti nedokončené rekonstrukce kanalizace a povrchů na Žďáře 6, čili ulice v Lískách a na Úvozu. Pokud jste mluvil o Klafaru, tak k tomu se váže jedna z otázek, kdy se začne stavět a jakou bude mít sídliště podobu? Tak máme v plánu stavět vlastně tu další ulici Barvířskou. To je ten hlavní investiční náklad na Klafaru, který je zhruba v objemu 23 milionů korun, který se dělí vlastně jak na povrchy, tak na tu infrastrukturu samotnou.
A rádi bychom předali, protože jsme loni vyhlásili záměr na odprodej 26 pozemků pro rodinné řadové domky, tak bychom rádi vyhlásili nebo ukončili tu infrastrukturu nejpozději v roce 2019 v prvním kvartále. Takže tam bychom chtěli tu infrastrukturu dokončit a začít chceme co nejdřív. Teď probíhá výběrové řízení na dodavatele stavby, takže si myslím, že jak budeme mít všechny v uvozovkách papíry v ruce, tak zahájíme. Pan radní zmínil i vodojem a Petr se ptá, jak pokračují opravy na vodojemu. Tak teďka by měla následovat etapa číslo 2. V tom finančním objemu by to mělo být zase těch cirka 12 milionů a mělo by se pokračovat vlastně od těch stávajících rekonstruovaných ulic. Mám za to, že to je Alšova, Slavíčkova. Já jenom možná doplním. Vodojem byl dlouhodobě odkládaná akce. Bylo zmiňováno i v médiích, že finanční prostředky na tuto akci byly připraveny. Bylo připraveno pouhých nějakých 5 milionů korun, ale na veřejné osvětlení. My jsme chtěli, aby se zprojektoval vodojem jako celek. Celková cena rekonstrukce vodojemu je zhruba kolem 70 milionů korun. Rozpracovali jsme to do etap, tak aby jsme neparalizovali celé sídliště vodojem, protože je tam jediná příjezdová cesta. Začali jsme Kavánovou Mánesovou v loňském roce zhruba za 12 milionů korun a ve stejném objemu chceme pokračovat dál Alšovou ulicí a postupovat přes celý vodojem. Mm-hmm. Já bych to ještě doplnil. To, co říkal tady pan místostarosta, že z toho původního minulého záměru čistě jenom investovat do veřejného osvětlení, že se to pojalo v podstatě jako celkový projekt rekonstrukce, tak to přesně odráží to, co jsem tady říkal na začátku. Čili tím, že těch prostředků v tom Měšci máte méně, musíte lépe koncepčně plánovat a pokud rekonstruujete to sídliště naráz, tak šetříte v tom smyslu, že kopete jen jednou a že všechny ty sítě položíte naráz a tak dále. Takže chtěl bych jenom podtrhnout tu hlavní myšlenku a filozofii, jak je teďka ten rozpočet sestavován, protože ať už stávající vedení nebo jakékoliv budoucí, tak je prostě ekonomickou realitou tohodle města a budoucích rozpočtů, že těch prostředků na investice je prostě méně než v minulosti. Jiří se ptá, jak to vypadá s rekonstrukcí fotbalového zázemí. My jsme se tohoto tématu už dotkli, takže pojďme si ho rozebrat ještě podrobněji. Tak, jak jsem zmínil, ten původní záměr po té délce travnatého hřiště a zároveň z rekonstrukcí tribun jsme upustili, protože i sami fotbalisti se lekli té obrovské investice. Takže jsem svolal si fotbalisty, tenisty a vůbec jsme probrali ty možnosti, jaké město má. Takže z toho vznikl nový projekt na pomezí tenisových kurtů a umělé trávy. Zpracovali jsme ten projekt. Byli jsme odhodláni už v loňském roce kopnout a předat staveniště. Na to se chci zeptat, protože i my jsme informovali o tom, že minimálně základy pro tu tenisovou halu se začnou budovat už na sklonku roku 2017. Já vás opravdu, nebyla to tenisová hala, nebo ale teda to ty zázemí kotvy, fotbal, ano. Tenis. Takže ano, chtěli jsme kopnout už v loňském roce, nicméně paralelně jsme podali žádost na MŠMT o získání dotace. Úspěšnost těchto žádostí na MŠMT je zhruba kolem 6-8%. My jsme k té žádosti se zase snažili dostat úplně zodpovědně a s naším projektovým manažerem i na základě konzultací a některých výměnných informací z MŠMT jsme se dopracovali až k tomu, že jsme v závěru roku loňského se dozvěděli, že jsme mezi 30 městy nebo 30 subjekty, které jsou navrženy na financování. Takže tento úspěch znamenal, že jsme ty práce zastavili i za cenu toho, protože tam nám vlastně docházelo zhruba 15 milionů korun, které by nebyly naše městské. Takže my jsme ten projekt zastavili, dotahujeme teď stavební povolení a projekt a chceme začít, počítám na začátku dubna, i za cenu toho, že bude částečně ohrožena i sezona tenistů,
protože se to týká rekonstrukce 4 tenisových kurtů, nad dvěma tenisovými kurty má vzniknout základ a navukovací hala, která by měla v závěru letošního roku být řešena subdodávkou. A právě to samotné zázemí pro fotbal a tenis, kde má vzniknout 6 nových kabin pro fotbalisty a kabiny a zázemí pro tenisty, který budou mít směrem k té tenisové nafukovací hale a k tenisovým kurtům vlastně výhled. Takže proto jsme to zastavili. Těch 15 milionů korun jsme loni neproinvestovali, přidáváme tomu 20 milionů z letošního roku. A z tohohle budžetu bychom měli mít úlevu zhruba 15 milionů korun a ty chceme, aby zůstaly ve sportu. Chceme se zaměřit na investici ještě do umělé trávy, protože ta končí. Teď aktuálně řeším s MŠMT převod umělé trávy pod město Žďár nad Sázavou z vlastnictví tělovýchovné jednoty, tak jak v minulosti to bylo pro případ zimního stadionu. A chtěli bychom otevřít i investici na nejbližším rozpočtovém opatření na ovál a rekonstrukce hřiště u 4. základní školy. Čili to rezumé, ta jasná zpráva pro sportovce, fotbalisty, tenisty, že v tomto roce už prostě zkrátka do té země se kopne. Projekt by měl být v tomto v několika málo dnech hotov. Začneme stavební povolení a myslím si, že v dubnu by se měly zahájit práce a my jsme povinováni, aby jsme do konce roku zase příjmy dotace, aby jsme splnili ty závazky, tak do konce roku bychom chtěli, aby to zázemí vzniklo. V souvislosti s těmito investicemi jste zmínil dotační titul. Jsou vypsány, nebo žádá město ještě o nějaké další dotační tituly, s kterými projekty třeba je to spojeno? Tak konkrétně jde o snad je to na spadnutí dotační titul, respektive dotace na budování cyklostezek a dále objektů neformálního vzdělávání, což je vodárna na Farských Humnech. Takže to by byla... Které jsou v běhu. Ta dotace, která už je přislíbená, tak je v podstatě na tu údržbu zeleně, pokud se nepletu. Pokud se ptáte na to, co obdržíme a co určitě dopadlo, tak je to právě na revitalizaci zeleně, což je zase poměrně rozsáhlý projekt. Myslím si, že to město posune dál, protože i v kontextu třeba různých klimatických změn a podobně, tak je potřeba na toto reagovat a několik lokalit ve Žďáře bude mít novou zeleň, hezčí, lepší. Já jenom k tomuhle doplním, že tomu budeme věnovat samostatný pořad na Slovíčko 15. února, takže určitě tímto zvu diváky ke sledování a možná vy byste mohli pozvat právě na některá ta setkání při těch prvních plánovaných akcích, protože se to rozběhne už. Krásný datum. Předcházet tomu bude samozřejmě ještě jedno datum důležité, a to 9. února. My jsme se domluvili s projektantem a s člověkem, který bude dělat dozor nad tou revitalizací zeleně ve Žďáře, nad těma 6 lokalitama, že budeme informovat občany v daných lokalitách, jednak banery, které tam budou umístěny a jednak je informovat o tom, jak vůbec ta revitalizace tam proběhne. Takže máme naplánované 2 takzvané procházky za přítomnosti odborníků. Jedna je právě 9. února a ta bude v lokalitě Nádraží. A druhá, ta procházka, bude právě 15. února a bude se týkat zbylých 4 lokalit. Horní hřbitov, hřbitov Nejsvětější Trojice, Vodojem a ulice Neumannova. A já myslím, že právě pan projektant s panem starostou by měli potom přijít za námi sem do studia, do pořadu na Slovíčko. Pojďme se posunout dál. Ptá se Jana, posunulo se někam plánování obchvatu, případně propojky z Neumannovy na Vonkovu, je ještě vůbec aktuální? Myslím, že Žďár je dopravou již zcela zahlcen. Ano, Žďár je dopravou zahlcen ve dvou velkých špičkách, ta doprava postupně narůstá, to je prostě to dopravní situace jde s dobou, musíme se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Co se týče Vonkovy, aktuálně bereme tento úsek
maximálně jako jednu z dalších propojek. Nezahrnujeme to do žádného obchvatu malého, velkého. Je to jedna z dalších propojek, která se buduje v do budoucna, která se plánuje do budoucna. Rozhodně v příštím roce my bychom chtěli dokončit, nebo v letošním roce bychom chtěli naplánovat křižovatku Neumannova Novoměstská, kde jsme čekali, až nám katastrálně ŘSD převede, protože to byla bývalá jednička, aby jsme tam vybudovali přechod, aby jsme tam vybudovali odbočovací pruhy, protože to je intenzivní křižovatka. A zároveň jednáme s ředitelstvím silnic a dálnic na propojku Brněnská Jihlavská. Pan radní chtěl ještě doplnit? Já jsem chtěl vlastně říct ty stejné informace, takže už bylo řečeno. Ta situace Brněnská a Jihlavská, já se omlouvám, možná těch informací mám víc než pan radní, protože jsem u zdroje, takže Brněnská a Jihlavská je na tom tak, že teď čekáme na vyjádření, jestli je nebo není možno nebo nutné dělat EIU, vyjádření o vztahu k životnímu prostředí. A pokud to všechno dobře dopadne, tak teoreticky bychom mohli, nebo ŘSD by mohlo v letošním roce spustit plán investic, spustit plán projektů. A můj odhad je, že během 2-3 let celý ten východní obchvat od Nového Města přes propojku na Jámy, Brněnskou a Jihlavskou ulici zpropojit. To, co nás čeká, pravda, ne ještě v letošním roce, ale je to výhled do příštího roku, co dlouhodobě připravujete, je taky úprava ulice Nádražní, se nepletu. V jaké tam je to fázi? Tak ta představa toho časového harmonogramu je taková, že bychom v letošním roce připravili kompletně projektovou dokumentaci, a v roce 2019 by se poprvé koplo a začala by ta na několik etap vlastně rekonstrukce té nádražní ulice. A předpokládané náklady, alespoň řádově? Desítky milionů. Desítky milionů. Já poprosím režii ještě o dotaz od diváka Karla, který tedy se ptá na téma úplně nespojené s rozpočtem. Jak je město spokojené s úpravou městské hromadné dopravy, kdy dojde k nějakému vyhodnocení? Na dotazovně města je spousta nespokojených dotazů. Tak ty dotazy, vždycky, když je někdo nespokojen, tak začíná reagovat intenzivnějc než ten, který je spokojen. My jsme rozjeli nějaké takové v úzovkách zkušební období před vlastně v tom od 1. září do konce roku. Pak tam přišlo řada dotazů, že je zanedbána spoje, že jsou zanedbány spoje směrem na Klášter. My jsme se snažili z toho budžetu, který bohužel se nám navýšil, protože z důvodu zvyšování platů minimální mzdy řidičů jsme na toto museli reagovat v rámci MHD jako město, tak jsme vydali nové jízdní řády nebo upravené jízdní řády. Já se přiznám, my jsme na tom opravdu odpracovali spoustu hodin s odborníky, zvali jsme občany na nějaké vyjádření, takže dělalo se kolem této tematiky spoustu věcí. Měli jsme dotazníkové šetření, jezdili v autobusech lidi, kteří počítali vstupy, výstupy, a na tomto konceptu se postavil nové jízdní řády. Takže možná spíš jenom nějaký výhled, kdy se bude hodnotit a třeba i nějakým způsobem upravovat, zda vůbec, protože teď už se bavíme o znovu upravených, protože ty jízdní řády vlastně vešly v platnost před prázdninami, po prázdninách se poprvé hodnotilo, před koncem roku se podruhé hodnotilo, upravovaly se jízdní řády, takže nepředpokládám nějaké zásadní změny, ale asi divák Karel se ptá na to, zda ještě jsou nějaké dílčí úpravy možné řády, a v plánu. Jízdní řády se aktualizují každý rok v prosinci a my nechceme měnit co 2 měsíce jízdní řády. My jsme rádi teď měli nějaké rozhodné období. Tím rozhodným obdobím jsme chtěli definovat první pololetí letošního roku, když samozřejmě sbíráme ty podněty, sbíráme ty informace a na základě tohohle rozhodného období my přistoupíme buď to k dílčí změně, anebo to budeme směřovat na závěr letošního roku. Takže polovina roku, pololetí nebo konec Přesně roku 2018. Tak. 36. to bude to datum, kdy se zase zpětně vyhodnotí
fungování toho jízdního řádu, který platí od 1. ledna a na základě toho se potom přikročí buď nějakým jenom dílčím nebo kosmetickým úpravám nebo nějakým zásadnějším. Jinak to, co říkal pan místostarosta, že ty nespokojené hlasy jsou hlasitější, to je samozřejmě pravda. Já třeba mám zase zpětnou vazbu z průmyslové zóny, kde pracuji, kde se těm zaměstnancům a denně tam jezdí 2000 lidí i více pracovat, tak tu změnu kvitují s povděkem. Martin Mrkos, radní města Žďáru nad Sázavou, díky za to, že jste přišel do studia. Stejně tak děkuji i místostarostovi Josefu Klementovi. Pánové, ať se daří, mějte se hezky a díky, nashledanou. Nashledanou. Loučím se i s vámi, milí diváci, a budeme rádi, když nám zachováte přízeň. Naviděnou.